Já vás vítám, milí posluchači, tentokrát v úterý, netradičně, a já vám pustím dnešní publikaci Tomia Okamury na jeho YouTubeovém profilu a jedná se o briefing SPD před jednáním sněmovny na prakticky aktuální účet Fialovy vlády. To znamená drahé bydlení, zdražování energií, zhoršující se situace ve školství. Podívejme se tedy nejdříve, co se vlastně v té sněmovně děje a jaká je vůbec situace zde v České republice. Takže to je dnešní pořad, převzatý pořad, který Tomio Okamura dnes večer publikoval na svém YouTubeovém profilu. Česká republika je v dostupnosti vlastního bydlení na předposledním místě v Evropě. Fialova vláda a ministr Bartoš z Pirátů, který má řešit dostupnost bydlení a má to ve vládě v gesci, se katastrofálním stavem v oblasti bydlení vůbec nezabývají. Česká republika se dlouhodobě potýká s nedostupností bydlení a tato situace se stále zhoršuje. Podle aktuálních dat společnosti Deloitte, takzvaný Property Index, jsme v dostupnosti vlastního bydlení, tedy v poměru ceny bydlení k reálným příjmům, na předposledním místě v Evropě. Mimochodem poslední jsou Slováci. Za posledních 7 let se u nás poměr mezi cenami nemovitostí a příjmy občanů zvýšil o 112%. Průměrně velký byt v Barceloně či v Miláně je levnější než v Praze. Poptávka po nových bytech v České republice dlouhodobě dvojnásobně převyšuje nabídku, což jejich cenu dále zvyšuje. Roste i cena nájemného. Příčinou je i na evropské poměry rekordní délka stavebního řízení v České republice. Fialova vláda a rezortní ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš z Pirátů zcela selhali a katastrofálním stavem v oblasti bydlení se v podstatě vůbec nezabývají. Naopak rozpočet Ministerstva pro místní rozvoj, které vedou Piráti, klesá meziročně o třetinu a objem rozpočtových položek určených přímo na podporu bydlení se meziročně snižuje dokonce o 61%. Hnutí SPD má jasný recept na podporu dostupnosti bydlení pro české občany. Jde o propracovaný státem garantovaný program půjček na bydlení pro pracující rodiny, o snížení daně z nemovitosti a zastropování úroků z hypoték, o bezplatné převody pozemků ze státu a krajů na obce za účelem bytové výstavby či o všestrannou podporu družstevního bydlení. Pro SPD je rodina na prvním místě a vyzýváme Fialu vládu, aby konečně přestala kašlat na naše občany a řešila dostupnost bydlení v České republice. Dále tady dneska se zmíníme o státním rozpočtu na příští rok, což se bude projednávat zítra. Hnutí SPD podává 33 pozměňovacích návrhů v celkovém objemu přes 95 miliard korun a zásadně nesouhlasíme s tím Fialovou vládou navrženým rozpočtem, který nesměřuje k českým občanům, k potřebám a pomoci českým občanům a firmám. Děkuji. Na pana předsedu navážím. Místopředseda hnutí Radim Fiala. Ale nemůžeme se nedotknout i cen energií. Hnutí SPD vyzývá Fialovu vládu, aby zabránila masivnímu zdražení energií pro občany a firmy. Regulovaná složka ceny elektřiny pro domácnosti má příští rok vzrůst o 71% pro firmy na hladině vysokého napětí o 113% a na hladině velmi vysokého napětí dokonce o 206%. Pro domácnost s průměrnou spotřebou elektřiny půjde o meziroční zdražení zhruba o 4500 korun. To je návrh energetického regulačního úřadu. Podle vyjádření podnikatelských svazů budou takto zvýšené ceny energií pro české firmy likvidační a budou ničit jejich konkurenceschopnost. Dle hospodářské komory stoupnou energetické náklady některých průmyslových firm až na trojnásobek současného stavu, přičemž jde především o poplatky za tzv. Obnovitelné zdroje energie a náklady na distribuční a přenosové služby, jejichž úhrad budou místo státu platit přímo občané a firmy. Celkem se jedná o 56 miliard korun. Hnutí SPD vyzývá neschopnou a nečinnou Fialovu vládu, aby tomuto masivnímu zdražení energií pro české občany a firmy, které povede k růstu inflace, zabránila. Například využitím zákona o cenách je potřeba i prověřit, zda energetický regulační úřad plní své zákonné zadání, kterým je ochrana oprávněných zájmů spotřebitelů před přirozeným monopolem velkých energetických firem.
Zásadním řešením je ale obnova suverenity České republiky v otázkách energetické cenotvorby, soběstačnosti a bezpečnosti, co zahrnuje i co nejrychlejší vystoupení ze spekulativního a likvidačního systému emisních povolenek Evropské unie a odstoupení od Green Dealu Evropské unie, který energie ještě více dál zdraží. My jsme se dozvěděli, že například Německo dá na energetickou politiku 12 miliard euro rozdělí německým firmám. V takovéto situaci už budou české firmy úplně nekonkurenceschopné a ty velké budou hledat samozřejmě místo někde jinde na světě, kde budou mít jejich výrobky, kde budou konkurenceschopnější a kde budou mít daleko nižší ceny energií, například ve Spojených státech, kde jsou třetinové, anebo v Asii. To znamená, že Česká republika, ty velké firmy budou odcházet, střední budou, se budou například prodávat, anebo budou hledat jiné možnosti, no a ty malé, ty bohužel ve většině případů čeká krach. A to přece není budoucnost, kterou bychom chtěli. Děkuji. K situaci ve školství se vyjádří místopředseda školského výboru poslanec Zdeněk Kettner. Dobrý den, dámy a pánové. Dne 27. listopadu školské odbory vyhlásily celodenní výstrašnou stávku na základních, středních i mateřských školkách. Důvodem jsou především příšerné škrty ve školství, které ve výsledku přinesou samá negativa. Je to snížení finanční jistoty nepedagogických pracovníků. V jejich segmentu dokonce ministerstvo uvažuje o zrušení několika tisíc pracovních míst, přitom pro provoz školských zařízení jsou naprosto nepostradatelní. Další škrty způsobí nemožnost dělení tříd na menší skupiny, což pro výuku cizích jazyků je opět nepřijatelné. Bude to mít za následek zvýšení počtu žáků ve třídách, čili to je odklon od individualizace výuky, která jediná garantuje zlepšení kvality výuky, ohrožení malotřídek a omezování volitelných předmětů. Ve své podstatě školské odbory a školy tak budou stávkovat nejen za sebe, ale především za děti a jejich rodiče, protože všechny tyto škrty a ty negativní jevy, které z toho které přinesou, tak se podepíší a odnesou právě děti a jejich rodiče a hnutí SPD ty oprávněné požadavky školských odborů podporují. Děkuji. Aktuality ve zdravotnictví okomentuje místopředsedkyně výboru pro zdravotnictví poslankyně Karla Maříková. Dosud fungující zdravotní systém se pod vedením ministra zdravotnictví Vlastimila Válka hroutí. Situace v rezortu zdravotnictví je velmi vážná. Dlouhodobý nedostatek léků, bagatelizován samotným ministrem zdravotnictví, výpovědi lékařů z přesčasů, ke kterým se chtějí přidat zdravotní sestry a další nelékařští zdravotní pracovníci, nebo dlouhodobý nedostatek zdravotního personálu, kvůli čemu musí zdravotníci sloužit množství přesčasových hodin, to jsou dlouhodobě neřešené problémy rezortu zdravotnictví. Ministr zdravotnictví problémy svého rezortu neřeší a jen slibuje. Přitom výpověď z přesčasu dalo už 6 tisíc lékařů. Nedojde-li ke shodě mezi lékaři a ministerstvem a nebude-li schválena novely zákoníku práce do konce roku, hrozí omezení zdravotní péče a to jen proto, že při tvorbě novely zákoníku práce ministerstvo vůbec nejednalo se zástupci lékařů a za jejich zády navýšilo počet přesčasů zdravotníkům na dvojnásobek. Na neschopnost ministra zdravotnictví ukazují také masivní výpadky léčiv, které ministr dlouhodobě bagatelizuje a ukazují, jak stát není schopen pružně reagovat na krizové momenty a strategicky plánovat a tím těmto situacím předcházet. Novela zákona o léčivech, která se má projednávat a od které si ministr Válek slibuje, že zamezí rozsáhlým výpadkům léčiv, ale neřeší podstatu problému, ale pouze umožní státu prodloužit dobu, která je nezbytná na hledání řešení v případě výpadku konkrétního léku. Situace v rezortu zdravotnictví je neřešitelná, dokud ho povede neschopný ministr zdravotnictví Vlastimil Válek, proto žádáme jeho rezignaci. Děkuji. Stanovisko hnutí k rozpočtu pro příští rok představí místopředseda rozpočtového výboru poslanec Jan Hrnčíř. Dobrý den, dámy a pánové. Návrh rozpočtu s astronomickým deficitem ve výši 252 miliard korun absolutně neřeší snižování veřejných výdajů a i dle vyjádření Národní rozpočtové rady nadhodnocuje očekávané příjmy a neodráží všechny budoucí výdaje. Skutečný schodek tudíž bude výrazně vyšší, než vláda deklaruje.
Dramaticky rostou i výdaje na obsluhu a splácení státního dluhu. Návrh rozpočtu, přestože počítá s desítkami miliard nových příjmů v důsledku rozsáhlého zvýšení daní a odvodů takzvaným vládním konsolidačním balíčkem, nikterak neřeší nutnou pomoc českým občanům a firmám a významně se zvyšujícími cenami energií. Proto poslanci hnutí SPD předkládají k vládnímu návrhu rozpočtu, jak už tady zaznělo, pana předsedy, 33 pozměňovacích návrhů v celkovém objemu více než 95 miliard korun. Já v krátkosti představím můj pozměňovací návrh, který právě cílí na pomoc občanům, domácnostem i firmám právě s rostoucí regulovanou složkou cen energií, kdy přesouvám 30 miliard korun z odvodu do Evropské unie právě ve prospěch řešení tohoto zvýšení cen ve prospěch občanů České republiky. Děkuji. Návrh představí i člen předsednictva, poslanec Radovan Vích. Děkuji. Dobré odpoledne. Velice krátce k mému pozměňovacímu návrhu ve výši 15 miliard korun v rozpočtové kapitole Ministerstva obrany. Jedná se o snížení, respektive převod této částky určený na pořízení supersoniku F-35 ze Spojených států ve prospěch jiných kapitol, a to zejména kapitol, které se týkají doplnění výzbroje, techniky a materiálu našich skladů a pro obranu teritoria pro jednotlivé krizové stavy. Cílem je větší zajištění obrany České republiky a samozřejmě i podpora domácího zbrojního průmyslu. Děkuji. Komentář přidá i poslanec Zdeněk Kettner. V rámci mých pozměňovacích návrhů navrhuji přesunout 15 miliard z kapitoly Ministerstva obrany do kapitoly Ministerstva školství a cílem je jednoznačně udržet kvalitu výuky českého školství pro děti a jejich rodiče. Děkuji. Své návrhy představí i poslanec Karel Sládeček. Dobrý den, dámy a pánové. Účelem mého pozměňovacího návrhu je přesunout finanční prostředky ve výši 4 miliard korun určené na podporu takzvané inkluze do kapitoly speciálního školství, kde budou daleko více přínosnější pro výchovu a vzdělávání našich dětí. Děkuji. Vystoupí i poslanec Jiří Kobza. Dobrý den. Já navrhuji přesunout 3,5 miliardy z dávek, které jsou placeny solárním baronům, na výstavbu a ochranu vodních zdrojů a infrastruktury. Dále navrhuji přesunout 3 miliardy z peněz určených na platbu mezinárodním společnostem, o kterých se Nejvyšší kontrolní úřad vyjádřil, že nebyly hospodárně využity, na pomoc našemu integrovanému záchrannému systému, na platy policistů, na řešení krizových situací a také na podporu Arménů, 120 tisíc Arménů vyhnaných z Karabachu, na které svět zapomněl. A v poslední řadě navrhuji převést 10 milionů z odvodů do rozpočtu Evropské unie na podporu záslužné činnosti spolků Českého svazu bojovníků za svobodu, Valašského odbojového spolku a Československé obce legionářské, což jsou organizace, které se starají o uchování památky hrdinů z druhé světové války. Děkuji vám. Děkuji. Návrhy představí i poslankyně Marie Pošarová. Dobrý den, dámy a pánové. Já navrhuji v rámci státního rozpočtu přesunout 3,5 miliardy korun z dotací na obnovitelné zdroje energie na podporu regionálního rozvoje a cestovního ruchu v České republice a rovněž na podporu činnosti horské služby, která je dlouhodobě podfinancovaná. Dále pak navrhuji převést 2 miliardy korun z programů spolufinancovaných z rozpočtu Evropské unie a provozovaných politickými neziskovými organizacemi na Ministerstvu školství na podporu bydlení českých pracujících rodin. Děkuji. Další pozměňující návrhy představí poslankyně Karla Maříková. Navrhuji snížit výdaje do odvodu do rozpočtu Evropské unie, a to o 0,5 miliardy, a o tuto samou částku navrhuji zvýšit výdaje na výzkum a vývoj ve zdravotnictví, protože náš výzkum v České republice je podfinancovaný. Děkuji. Komentář přidá i poslankyně Lucie Šafránková. Děkuji. Já navrhuji převést 1 miliardu korun z dotací na obnovitelné zdroje na dávky osobám se zdravotním postižením, na příspěvky na mobilitu a na zvláštní zdravotní pomůcky. Rovněž navrhuji přesunout 500 milionů korun z podpor v nezaměstnanosti na sociální právní ochranu ohrožených a opuštěných dětí. Dále navrhuji převést 1,3 miliardy korun z odvodů do rozpočtu Evropské unie na platy sociálních pracovníků a pracovníků Úřadu práce České republiky. Děkuji. Doplní ji člen předsednictva poslanec Radek Rozvoral. Dobrý den.
Spolu s mou kolegyní Lucí Šafránkovou navrhujeme přesunout 2 miliardy korun z dotací solárním baronům do státní sociální podpory pracujících rodin s dětmi na rodičovský příspěvek, na přídavky na dítě a také na odměny pěstounů. A rovněž společně navrhujeme přesunout 2,3 miliardy korun z odvodů do rozpočtu Evropské unie na podporu a příspěvky osobám se zdravotním postižením závislým na pomoci jiných osob. Děkuji. Předávám slovo poslanci Radku Kotenovi. Dobrý den. Tak v rámci rozpočtu kapitoly ministerstva vnitra přesouvám částku 144 milionů z financování vědy a výzkumu a přesouvám je tedy na platy policistů a hasičů, kterým vláda snížila služební příjmy na příští rok o 2,8%. Na bezpečnosti občanů České republiky nemůžeme šetřit, a to i z důvodu, že od roku 2017, kdy Česká republika byla na 6. místě, 6. nejbezpečnější země, tak nyní i díky této vládě se posouváme až na 11. místo. Děkuji. Další vystoupí i poslankyně Vladimíra Lesenská. Děkuji. Další bezpečnostní složkou našeho státu je vězeňská služba, která zajišťuje nepřetržitý provoz nejenom věznic, ale zajišťuje bezpečnost našich soudů a státních zastupitelství. Je dlouhodobě podfinancovaná, proto navrhuji navýšení jejího provozního rozpočtu o 510 milionů korun. A to ze všeobecné pokladní správy. Dalším pozměňovacím návrhem je navýšení finančních prostředků pro vysoké školy a vědu a výzkum, protože to jsou právě ty organizace, ty složky, které zajišťují pro firmy velmi vzdělané lidi, zajišťují inovace, zajišťují automatizaci, robotizaci, tak, aby firmy mohly být konkurenceschopné v rámci průmyslu 4.0. Děkuji. Komentář přidá i poslanec Oldřich Černý. Dobré odpoledne. Aby nedošlo ke ztrátě konkurenceschopnosti českých výrobců, navrhuji větší podporu pro chovatele skotu, prasat a drůbeže, a to na zlepšení životních podmínek chovaných zvířat. Jedná se celkem o 3 pozměňovací návrhy ve výši 500 milionů korun. Vzhledem k tomu, že o zlepšení životních podmínek zvířat mluví strany napříč politickým spektrem, doufám, že moje návrhy budou přijaty. Můj 4. pozměňovací návrh navyšuje podporu včelařům ve výši 100 milionů korun. Na letošní rok totiž byla jejich dotační podpora velmi značně omezena. Všechny tyto pozměňovací návrhy ponižují výdaje Ministerstva zahraničních věcí, a to z položky příspěvky mezinárodním organizacím, a přesouvají je do položky Ministerstva zemědělství. Pro hnutí SPD je podpora českých chovatelů i zemědělců na prvním místě. Děkuji. A vyjádří se i poslankyně Iveta Štefanová. Dobrý den. Já v rámci podpory větší soběstačnosti České republiky, například ve výrobě léků a podpory lokálního řešení případné epidemické situace, navrhuji přesunout z vládní rozpočtové rezervy 400 milionů korun na vývoj a výzkum ve zdravotnictví a 70 milionů korun na financování krajských hygienických stanic. Děkuji. Závěrečné slovo pan předseda. Tak, teď jsme představili pozměňovací návrhy k vládnímu státnímu rozpočtu na příští rok. Česká ekonomika kvůli Fialově vládě totiž nadále klesá. Jsme jedinou ekonomikou v Evropě, která se ještě nedostala na úroveň doby před pandemií koronaviru. Ve třetím čtvrtletí meziročně ekonomika poklesla o 0,6%. Dle analýzy Českého statistického úřadu se nově k poklesu domácí spotřeby přidal už i výpadek ve vývozu, tedy pokles zahraniční poptávky po tuzemském zboží. Stagnace či pokles našeho hrubého domácího produktu tak trvá již nepřetržitě rok a půl, tedy po celou dobu Fialovy vlády. Jsme jedinou ekonomikou v Evropě, jak jsem říkal, která se ještě nedostala na úroveň doby před pandemií koronaviru. Je tedy evidentní, že jde o situaci zaviněnou chybnou politikou vlády Petra Fialy, nikoli zahraničními vlivy. Propad spotřeby českých domácností je i ve srovnání s ostatními zeměmi EU mimořádně silný. Důležitými důvody poklesu domácího hospodářství jsou i 2 roky nepřetržitě trvající pokles reálných mezd českých občanů a dlouhodobý pokles tržeb v malou obchodě díky vysokému objemu nákupů levnějších a kvalitnějších potravin v zahraničí. Ceny potravin vůbec Fialova vláda neřeší. Primárním zdrojem slábnoucího výkonu české ekonomiky je pak dlouhotrvající výrazná inflace, způsobená a neřešená vládou Petra Fialy, která opět stoupá, je aktuálně ta inflace meziročně na úrovni 8 až 9%, tedy mnohem více než je průměr v EU.
Naše země podle názoru SPD akutně potřebuje ekonomický restart, snížení zdanění zaměstnanců, živnostníků i firem, skutečný boj s inflací a hájení českých národních ekonomických zájmů. To zajistí pouze kompetentní vláda s účastí hnutí SPD a nikoliv slabá Fialova vláda, sloužící hlavně zahraničním zájmům, která by podle našeho názoru měla podat demisi. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro jeden dotaz. Karolína Jelinková, ČT, prosím. Dobrý den, chtěla bych se zeptat na ty pozměňovací návrhy ke státnímu rozpočtu. Zkoušeli jste už nebo plánujete to mezi druhým a třetím čtením předjednávat nějak, případně pro ně podporu zkusit oslabovat koaliční kluby, aby to zkrátka nebyl v uvozovkách pouze návrh, ale abyste zvýšili případnou šanci na úspěch při tom hlasování, protože většinu sami na to nemáte. Děkuji. Tak my určitě to budeme projednávat s hnutím ANO, tam si myslím, že vzájemná dohoda bude pravděpodobně existovat a uvidíme, jak to bude vypadat v koalici, ale já se obávám, že koalice prostě má nějaké svoje limity a nechce přistoupit na to, co my tady říkáme a nechce o tom ani slyšet a bohužel s námi nechce ani jednat. Zatím jsme žádnou takovou situaci, kromě Mariana Jurečky, nezaznamenali, takže tam se obávám, že asi to bude no way, ale uvidíme a samozřejmě budeme se snažit. Se tíhá okolnosti jako zjevná příčina, že sled temných událostí padl jako lavina. Těžko hledat souvislosti, odkud tohle začíná. Bez peněz a movitostí tlukot srdce zasíná. Spousty plánů v budoucnosti osud trochu změnili, existenci osobnosti zkrátil dobu na chvíli. Odkud začít velebnosti, soudy jsou to poslední, co mě až do morku kostí z ideály rozdělí. A tak, pane můj, já ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazený plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš. Odepřu si všechny slasti a s tím taktéž útrapy, starosti a povinnosti, osud se nezná záplaty. Šlápnout vedle i z blbosti vylučuje nápravu a pak do plné sytosti na pospas si úřadům. K ničemu jsou výřečnosti nad talárem pohřebním. Nad čím jmenovat všechny cnosti na té cestě poslední. Odvykání závislosti na větě, že bude líp. Ve strachu a sklíčenosti jsem na tomhle světě chcíp. A tak, pane můj, já ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazený plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš.